Ahoj, tady Jelen. Teďka máme nějakých 19.29, což znamená, že tak za minutu vyrážím na Top Gear závod až do Keblova. Je to přibližně nějakých 80 km, já vyrážím jako poslední v 7:30. Doufám, že tam do těch 9 budu. Jinak podle mě je to celkem náročný závod, takže jsem vlastně nepodcenil přípravu. Jo, už vlastně předevčírem i včera jsem si vzal auto, byl jsem se projet, dal jsem si nějaký rovinky, dal jsem si nějaký kopečky, jo, aby si to tělo prostě zvyklo na ty pohyby náročný, jako je třeba točení volantem, já nevím, řazení, nebo dávání blinkrů a tak, jo. Takže si myslím vlastně, že kdybych nepřepálil začátek, tak bych to vlastně mohl nějak do těch 9 stihnout, jo. Vlastně tam u toho Benešova tam začínají kopce, jo, a jak to člověk na tom začátku přepálí, pak ho chytne nějaká krize, jo, bude ho bolet zadek z toho, jak hodinu a půl sedí, taky není žádná sranda. Nohy ho budou bolet od mačkání pedálu, jo, takže podle mě nepodcenit přípravu, zvyknout si na to, co jiného říct, no. Tady mám číze, který ho tam mám dovíz, mám tam dokonce dva, tak doufám, že mi aspoň jeden zbyde. Účtenku. No a koukám, už máme půla, takže já se s váma rozloučím a vydávám se na trasu. Ahoj. Felicie, toto je superkára, nejlepší fára jsou Felicie. Vyrábí se i dýzly, když potkáš fízly, maj Felicie. To je sedan či kombi, obě jsou bomby, ty Felicie. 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 Ty nový metalízy a super leasing má Felicie. Když se přepiješ whisky, malý tý disky, ta Felicie. A tak můžeš jet loukou, neprasně loukot u Felicie. Felicie. Felicie, u tý probudí závis, kde jaký závita Felicie. Teď už je slovou tváří, v ulici září tvá Felicie. Ta za to stála, levná se zdála být Felicie, Felicie. Kasper je dílem všech můz, když uhání slyší ty pár koní blues. Tak zpívá můj nový vůz Felicie. Koukám, když chystám se spát, jak prázdná musí venku pod lampou stát. Stále však hrdá a zlá je Felicie. Felicie. Je to parťák i přítel, je z půlku křídel, však Felicie. Jede polem i stráně, sotva jí brání les Felicie. Vozí v zimě i v létě, tchána i zetě, ta Felicie. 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 Když je stará a slípá, často ti chcípá, tak Felicie. Prostě na jaro dá se a objedná se zas Felicie. Má tě jako pes ráda, už koukej strádat na Felicie, Felicie. Kasper je dílem všech můz, když uhání slyší těch pár koní blues. Tak zpívá můj nový vůz, Felicie. Koukám, když chystám se spát, jak prázdná musí venku pod lampou stát. Stále však hrdá a zlá je Felicie. Kasper je dílem všech můz, když tuhání slyší těch pár koní blues. Tak zpívá můj nový vůz Felicie. Mám za sebou nějaký první 2 kilometry, první kopec jsem si vyjel, jo, zatím všechno v pohodě, nohy nebolej, ruce nebolej, je parádní počasí, takže zatím se jede pohodově, jo, uvidím, jaký to bude dál. Tak konečně jsem jel asi z toho největšího centra, ale samozřejmě musím chytit kamion, velký jako kráva, který jede celou cestu před mnou. Libovka.
Tak jak už jsem říkal, počasí je parádní, nesvítí sluníčko, neprší, ideální teplota, silnice jsou teďka v těch 7:45 úplně prázdný, jo, takže se jede fakt parádně. Jediný co doufám, že tam nebude moc cestou radarů, jo, to by se mi úplně nelíbilo, ale jinak zatím úplná paráda. Dokonce i na červený mám štěstí, jo. Jediný, kdy jsem stál, bylo kousek tam před Chorovem, jinak pořád zelená. Kamion už štěstí odbočil, takže libovka. No. Ale jsem někde, vole, kousek tady za Prahou, za Jesenicema. No. No tak ve vašem jste, ne? Na tom námku. No, tak pak nějak já tě zavolám, až tam budu, jo? Čus. No. No. Pevnice u Kozla, OK, čus. Takže mám za sebou první takovej táhlejší kopec tam před Benešovem. Jako musím říct, byla to celkem fuška to vyjet, jo. Ještě teďka mě trochu bolí noha od toho mačkání plynu, ale musím se zakousnout, musím to vydržet, no. Mám za sebou 42 kiláků, je 20:21. To znamená, že jsem nějak v polovině jak časově, tak na počet kilometrů. Teďka se tady začíná nějak vlnit, trochu kopec nahoru, kopec dolů, jo. A bez toho odpočinku to vlastně není žádná sranda, jo. Když jede někdo na kole, na bruslích nebo pěšky, tak si prostě může zastavit, může si odpočinout, že jo, ale co já? A já prostě nemůžu jen tak jako na silnici zastavit, že už jsem prostě unavený a že už nemůžu dál jít do toho kopce, jo, můžu zaparkovat někam tady ke krajnici, jo, ale to taky nejde všude. Takže v tom bych řekl, že je to moje nevýhoda, jo, jakože vlastně pořád musím bez té přestávky jet, kopec, nekopec, ale nevzdám se. Ještě mám nějakých 40 minut, takže jedem dál.
že mám nějakých ještě 25 minut na to, abych dojel do Keblova. Si myslím, že ideální čas na to si dát nějakou menší svačinku. A jinak nemůžu se stěžovat na tu cestu. Všechno parádní zatím. Hlavně jede málo aut. Jinak jako nohy nebolej, teďka ruce taky ne, jenom trochu zadek, jo. Z té hodiny a půl, co celkově sedím, taky není žádná sranda, jo. Prostě ale já jsem na to vytrénovaný celkem. Akorát se trochu hůř řadí, ale to nějak zvládnu. Jinak s cestou jsem celkem spokojený. Jestli pojedeme příští rok, určitě bych jel, ale vybral bych si asi nějaký jiný prostředek, jo. Přece jenom to auto mi přijde takový celkem až moc fyzicky náročný, jo, takže já nevím, napadlo mě nějaká limuzína se šoférem, nebo